Revitalizace malé vodní nádrže v obci Vyhnanice, která spadá pod obec Voděrady, probíhala v letošním roce. Důvodem vlastně této revitalizace, rekonstrukce bylo to, že jsme potřebovali rekonstruovat starý rybník, který jsme dostali do správy obce od soukromého majitele darem. Revitalizaci malé vodní nádrže prováděla firma Stating, s realizací jsme byli velmi spokojeni, byla velice rychle a profesionálně.